Vybrala jsem si knížku Láska přes mobil. Napsala to spisovatelka Bianca Canning. Kniha Láska přes mobil vypráví o 14-leté dívce jménem Hannah, která ke svým narozeninám dostane nový mobil. Na mobil se jí začne psát anonymní ctitel, který pouští zamluvené písničky a přidá vždy jenom pár slov a zavěsí. Hannu to začátku štvalo, ale byla i nadšená a chtěla svého stejného ctitele vypátrat. Podezřívala tři kamarády, ale žádný z nich to nebyl. Hanna byla velice zoufalá a začala chodit na atletiku. Na atletice se jí začal líbit kluk jménem Branko, do kterého se pak zamilovala. A vlastně ke konci příběhu se dozvěděla, že Branko je anonymní ctitel a začaly spolu chodit. Kniha se mi velice líbila, je to spíš pro mladší čtenářky, které jsou takové jako romantické a je velmi vtipná. Líbí se mi styl autorky a teďka vám něco z toho přečtu. Bizarní pondělí. Sešli jsme se umyli, její matka měla kadeřnický salon a kromě toho byla i podnikatelka. Nedělala jenom vlasy, ale i kosmetiku, tetování henou a piercing. Její salon byl prostě skvělý. Jasně, že jsme při každé příležitosti v něm rádi radili.